Ahoj, já jsem Nelinka. Dneska vám ukážu naše mini fotbalové hřiště od firmy Fast. To fotbalové hřiště se skládá v této tašce, na který právě sedím. Tak teďka vám ukážu, co všecko v té tašce je. Teďka jsme postavili základnu fotbalového hřiště. Všecko vlastně drží po suchých zipech. A jenom stačí teďka nandat trávník. Teďka stačí jenom pomaličku nasazovat ten trávníček. A teďka už ho stačí jenom obrátit. Tak a takhle vypadá naše mini fotbalové hřiště. Bereme ho všude, hrajeme doma, na dovolený i na chatě. Tady máte pár videí, kde hrajeme s bráchou. Gol! Ne, gol! Kam utíkáš? Platí šalava. Gol! Doufám, že se vám naše fotbalové hřiště